My jsme dnes všichni obdrželi zprávu o tom, že bývalý policejní prezident Petr Lessy nemohl spáchat trestný čin, který mu je kladen za vinu, a že se tohoto trestného činu nemohl dopustit právě proto, že vůbec v době, kdy se měl tento trestný čin odehrát, na místě, kde se tento trestný čin měl odehrát, vůbec nebyl. Je tedy podle mého názoru zcela evidentní, že se prokazuje, že bude-li toto, co dnes bylo tvrzeno a je tvrzeno bývalým policejním prezidentem, nakonec potvrzeno, tak se dostáváme do situace, kdy je zcela zřejmé, že šlo, tak jak jsme již jako sociální demokraté říkali, o účelový krok, který jehož cílem je jednoznačně odstranit policejního prezidenta. Já jsem přesvědčen, že pan ministr Kubice, který převzal osobní odpovědnost za celou tuto věc, by měl konat. Měl by konat tak, jak slíbil. Při diskuzi, kterou jsem s ním měl v Událostech komentářích před několika dny, řekl, že pokud se prokáže, že to obvinění je účelové, tak on ve vteřině odstoupí. Protože to, že to obvinění bylo účelové, se prokázalo už kolem 11. hodiny dopoledne a teď je kolem 16:30, tak já myslím, že pan ministr Kubice už měl několik vteřin na to, možná více než několik vteřin na to, aby rezignoval. Jsem přesvědčen, že pan ministr Kubice touhle dobou by měl mít již zbaleno, měl by v této chvíli odcházet z ministerstva po podání rezignace, protože teď se ukazuje, že celá ta věc od počátku byla podivná, ale především nepravdivá. Pokud skutečně bude prokázáno, že policejní prezident Petr Lessy se nemohl dopustit trestného činu, protože nebyl v době, kdy měl být ten trestný čin spáchán, na tom místě, jak hovoří Generální inspekce bezpečnostních sborů, tak pak podle mého názoru je celá věc zřejmá, jasná a musí být vyvozena odpovědnost na všech úrovních, nejen na úrovni policejního prezidenta. Já jsem přesvědčen, že pokud by se ukázalo, že v této věci mluví policejní prezident pravdu, a já o tom skutečně nemám žádnou pochybnost, ale bude to otázkou dalšího šetření, měla by Generální inspekce velmi rychle, s stejnou vehemencí, začít vyšetřovat i toho, který tvrdil, že se měl něčeho takového policejní prezident Petr Lessy dopustit, tedy s velkou pravděpodobností tiskovou mluvčí paní Kopeckou. Jsem přesvědčen, že je tady vážné podezření ze spáchání trestného činu křivé výpovědi a já budu velmi čekat na výsledky tohoto šetření. Musím říct, že pokud by se to prokázalo, pokud by se prokázala tak fatální chyba, tedy to, že ani nebyl policejní prezident vyslechnut před tím, aby mohl vyvrátit to, co bylo tvrzeno v usnesení o zahájení trestního stíhání Generální inspekcí, pak myslím, že se Generální inspekce neuvedla příliš dobře jako nová, čistá, schopná organizace, která má potírat ty nejzávažnější trestné činy policistů a dalších. V tomto smyslu myslím, že by měl také reagovat pan premiér Nečas a hledat způsob, pokud se prokáže to, že toto obvinění se nezakládalo na pravdě, jak vrátit policejního prezidenta Petra Lessyho do funkce, či alespoň do policejního sboru, protože v této věci podle mého názoru nemůže zůstat ta pachuť, které jsme teď svědky. Děkuji.